Fonu. Zajímavý, že si všichni stoupnou vždycky dozadu. Tak schválně, jestli poznáte, kdo z lidí na pódiu hraje basketbal. Ano, je to jako Bohuška, to vezmu pěkně odliva, i když správně bych měl představit nejdřív paní primátorku, paní Marie Blaškovou, její první náměstkyni Hanu Cermonovou. A my jsme tady proto, abychom pokřtili kalendář Koubasket 2016, charitativní kalendář, jehož koupí jste mohli přispět na nákup interaktivní tabule. A ještě mi, Kubo, pojď říct, kolik se teda zatím? Zatím to je téměř 20 tisíc, co se tady za tenhle víkend vybralo, jak na Půlíšce, ve stánku tamhle v Koubasketáckém, z kalendáře, z triček, co se tady prodávalo, takže zatím to je hezká částka, ale ta částka ještě může stoupat, díky vám. Já jsem se ptal, kolik stojí taková interaktivní, už můžeš odbírat klidně. Ptal jsem se, kolik stojí ta interaktivní tabule, tak ta interaktivní tabule stojí okolo 120. Čili máte ještě hodinu na to, abyste to tamhle u stánku dotáhli, prosím vás. Už nám chybí jenom 100 tisíc, jo? Takže každý z vás dá 200, koupí si kalendář a tabule je doma. Takže slavnostně křtíme, paní primátorka města Děčín. Děkujeme, už to teče. Ať zbyde taky něco do hrníčku. Díky moc Jakubu Houškovi a všem parťákům, kteří tohle dali dohromady, protože je to pro dobrou věc a jak říkám, přispět stále ještě můžete i vy tamhle u stánku Koubasketu. My si ještě ťukneme a teď už dáme pomalu, ale jistě prostor na pódiu hlavní hvězdě dnešního večera. Tak ještě jednou na zdraví kalendáře Koubasketu. Ať ten rok 2016 stojí za to. My už teď uvolníme pódium skupině Fredža.